Ahoj, já jsem Kubab a vítám vás u dalšího Growcraft dílu. Dneska si ukážeme speciální plugin Milk Admin. Je to plugin, který je na web a je to vlastně, jak už napovídá název, pro adminy. Je tam konzole a všechno možné součástí toho a myslím, že je to teda celkem dobrý nástroj, si myslím, pro adminy a můžete třeba udělat i bany a takhle. Ale už nebudem povídat a rovnou se pustíme do práce. Takže jako první si plugin samozřejmě stáhneme. Odkaz najdete v popisku pod videem. Takže já si takhle plugin stáhnu. Doufám, že se mi nezasekne počítač. Takže si plugin stáhnu, do jakýkoliv složky se ho stáhnu. Je teda v zip. A jakmile se mi to stáhne. Stáhlo se. Já to obnovím. Jo, už to tu je. Tak si to na místě extrahuju, třeba pomocí vinrarů nebo pomocí čehokoliv. A mám tady dvě věci. Mám tady tohleto, a tohle mě asi nezajímá. A mám tady Milk Admin. Tady nás bude se zajímat jenom tady milkadmin.jar nás tady bude zajímat. To se samozřejmě hodíme zase na server, jako klasicky. A já už to tady jednou mám. No, tak to přepíšeme. Takže já to takhle píšu a teď si server restartujeme. Normálně, jak jste si všimli, v minulých dílech jsem používal na Fakahera, ale teďka, jakož propaguju GoGoGamers od společnosti Czechia, tak máme server u Czechia, takže server restartujeme přes Czechia. Takže se dáme restart a restartujeme si. Jak se mi můžete vidět, tak může trvat několik desítek sekund, takže si chviličku počkáme, než server naběhne. Je to fakt chvilička a tak už nám to svítí zeleně a píše to, že server by měl být restartovaný. Tak si tady obnovíme Total Commander. Nic se to nezobrazuje. Tak ještě jednou zkusíme. Znova do složky plugins a jestli se to nezobrazuje. ABCD, FGH, Milk Admin. A už vidím, už se tady složka se nám vygenerovala. A to nás teďka nemusí zajímat, protože tady je nastavený je defaultní port 2500. Takže my si dáme, bude do webového prohlížeče a tam načukáme IP adresu našeho serveru. Takže já mám třeba mc.g. Tak, a port je základní 2500, jak jsem říkal, proto se mi říká port, tak to je za dvojtečkou to číslo. Takže já už to tady takhle mám a vidím tady, že se mám přihlásit. A jaký je username, jaký je password? No, to podle mě bude oboje admin, min, jako a admin, min. Tak, to je jako základní. A už to tady vidíme. A co se stalo? Nic se nestalo. Tak ještě jednou. Admin. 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 Jo, to stalo se. Já jsem tam zadal dvakrát admin, admin. A tady mám si založit nějaký účet. Takže já si založím třeba účet Kubat. A nějaký heslo se sem naťukám tajný. Tak. Teď si založím účet. A co? No. Teď chvilku počkám, než se mi to načte. Doufám, že mi to zase nesekne jako vždycky. A stalo se dobrý. Už se to seklo. No, takhle. Takže já to jenom takhle obnovím. Mě ten skript při natáčení vždycky padá. Takže já se zkusím. No, zkusím ukončit Minecraft. Třeba to pomůže. Pomohlo to. Tak, takhle to vypadá. Je to úplně super. A je tam dokonce v jazycích, co mě překvapilo, je tam čeština. Takže stejně nahoře můžeme zvolit češtinu. A celý plugin je v češtině. Takže když takhle nahoře tady zvolím češtinu, tak to mám v češtině. Vidím tady, kdy byl poslední restart serveru, kolik je hráčů na serveru. Pak tady vidím, kolik
kolik zbývá využití paměti RAM, kolik zbývá, kolik je volné místo na disku, jaká je verze Craft Bucketu, verze serveru. Tady můžu napsat zprávu, když nějakou napíšu zprávu, tak to je něco jako, když napíšu lomeno say. No, tady si můžu změnit IP server, ale to nevím, jak to udělá. No, max hráčů, to tady všechno už si víte a tady prostě můžete nastavovat. Jako další věc je tady, že tady je seznam všech pluginů na serveru. Když si dáte obnovit list, tak tady vidíte, že máme 55 pluginů a tady můžete aktivovat plugin a deaktivovat. Potom je tady zálohování, to nevím, jak to funguje, to mi nějak nefungovalo. A tady můžete vytvořit dalšího člena do tady toho milkadmin, který se bude přihlašovat, dalšího administrátora. No, ale ještě jdeme dál. Takže potom tady máme dál konzoly. Ale pozor, nefunguje jako normální konzoly, když něco napíšete, třeba takhle tak to by mělo správně napsat, že to nezná tady ten příkaz. Ale ono to pošle jako lomeno say. Takže se to liší jako ostatní konzole, že musíte psát s lomítkem, třeba lomeno die. Takhle. No, třeba lomeno die. Prostě musíte psát příkazy s lomítkem, stejně jako když píšete do chatu. Jako další tady máme záložku hráči a tady, když je nějaký hráč online, tak se napíše, že jsou, na ně můžete kliknout a tam se zobrazí různý možnosti, třeba ban a takhle. No a potom tady máme banlist, který nevím, jestli funguje, ale vypadá to, že nefunguje nějak. No a potom je tady whitelist. My na serveru whitelist známe, takže to nic není. No a nakonec se můžeme odhlásit. A tady už zase musí se to. Takže doufám, že se vám tady ten plugin líbil. Dneska je to takový kratší tutoriál, takový prázdninový, abyste viděli, že Growcraft stále běží a že chystáme na září speciální díly, kde budou různý pluginy, který hledám teďka, nějaký zajímavý, a pokud máte nějaký dotazy, tak prosím je nepište do komentářů, ale pište je na naší facebookovou stránku facebook.com/growcraft97, protože ono to je na tom YouTube, je v tom hrozný zmatek, mi přijde a nejde se na tom psát. A prosím nepište mi tady ty dotazy ani na Skype, já se vždycky dostanu na počítač potom a nestihnu všem odpovědět. Za den mám přes 60 tady dotazů na tom do komentářů. Snažím se odpovědět všem, ale teď poslední dobou už to nestíhám. Tak já se sám loučím, těším se na vás u dalšího tutoriálu. Jako další tutoriály chystáme třeba Casino Slot nebo na rezidence, ale na rezidence chystáme speciální tutoriál, který bude rozsáhlý, bude tam všechno pro nájem rezidence a takovýhle různý věci. Ale to ještě chystáme. Tak já se sám loučím a těším se na vás u dalšího Growcraft dílu.